Zabudla jsem pokrstit album. Ups. Já jsem slyšel, že jsi zrzavý, kudrnatý a talentovaný. To jsem. Ty tvoje knírky proknějí nám. Je to prostě tak. Jsi otrávený z těch hub. Ne, nejsem. Ahoj, právě jsme se refresherem v Arše Plus, kde probíhá křest Ventolínova alba Všechno nejlepší. Jdeme ho vyspovídat do backstage, aby nám řekl, o čem jeden pravý showbiz a všechny tyhle zajímavé věci. Party začíná. A jak bys popsal Ventolínovu tvorbu jedním slovem? Závin. Maglajs. MHD? Wow. Jo. Vy jste přišli na křest nebo ne? No jako přišli jsme, ale Ještě jsme se nedostali ještě jsme se nedostali dole. Kdybyste si mohli vybrat buď tenhle křest, anebo chlebíček. Chlebíček. Co by si s Ventolínem dělala, kdyby si s ním mohla strávit jeden celý den? Asi bych s ním šla na houby. Takový ty fialový, co rostou různě na těch pařezech. Život už mě neláká, teď chci zajít za moudrýho fešáka. Myslím si, že Ventolínův merch je rozhodně dobrý kup. Jak se zatím bavíš? Jsem tomu, že už koncert začal a odešly nám fronty, tak hezky. My se půjdeme podívat do backstage. Tady mají v backstage přímo jídelnu, kde si můžete dát nějaký dobrý jídlo. Asi to bude káva, snad to bude káva. Jakože absolutně nevím, co to je. Tady si můžete v backstage i posedět. A tady je samotná backstage, kde můžete vidět umělce, například tamhle pana Davida, a.k.a. Ventolína. Tady mají záchody, dokonce mají 2 kabinky, tak podle mě poznáte dobrou backstage, že má jako samostatný záchody. Tady máme nějaký zvláštní uskupení předmětů, zajímalo by mě, jestli to někdo chystá na svoji performance. Píšou tady dezinfekční mýdlo. Tady mají jakože rozhlas, který jste mohli vidět i ve škole. Rozsvítili jsme tlačítko. Tak to bylo asi, myslím, všechno zajímavé, co jste mohli zatím vidět a my jdeme dělat dál rozhovory. Jak hodnotíš svůj koncert? Hralo se mi super, vlastně prvýkrát v Arche a prvýkrát nový album. Takže to byl taky tvůj křest. Vlastně hej, zabudla jsem pokrstit album. Ups. Proč máš to peří? To ma obliekli ma tak. Oni tak oblečú a povedia, čo má spievať a čo má robiť, takže neviem. Platí ti za to aspoň? Nie, ja im musím ešte za to platiť. Ahoj, ty si kdo? Ľuboslav Kraňák, ako producent, výtvarník, ale nikto ma nepozná. Jak zatím hodnotíš akci? Hodnotím ju celkom pozitívne, aj číselne. Vent nebo all in? Vent, hodně vent teďka, no. Nechceš dát něčemu shoutout ze svých projektů nebo tak? Popme se, midi lidi a Tomino a myslivec. Jaký je tvůj oblíbený midi lidi dotaz? Proč se tak jmenujeme? Jakože 2 z vás jsou lidi a jeden je midi. Taky, že jo? Já jsem slyšel, že jsi zrzavý, kudrnatý a talentovaný. To jsem. Já tě nechci zdržovat. V pohodě. Ahoj, já jsem tady S Kubou, Barielem. To je ten britský týpek, co dělá dramce. Jo, já jsem vlastně převzal jenom jméno a říkal jsem si, že ty lidi budou chodit na koncerty kvůli tomu. Jako když jsi byl včera na křtu, dneska jdeš taky na křest, ty rád chodíš na křty. Já mám rád křty a včera jsem tam šel, protože jsem tam hrál, jakoby, a byl to můj křest. Nechceš zaspívat kousek ze své oblíbené písně? Proklínám ty tvoje knírky, proknějí nám. Je to prostě tak. Nezapomínejte na to, že život je jeden z nejtěžších. Jsi otrávený z těch hub. Ne, nejsem. Pečuješ o svůj chrup. Jo, koupil jsem si elektrický zubní kartáček teď na podzim. Je tvůj merch dobrý kup nebo lup? Já myslím, že to je úplně super kup. A jak hodnotíš svoje vystoupení? Hodnotím ho tak, že mám trému. V každém z tvých posluchačů je kus tebe. To nevím, jestli jako po nich můžu chtít, ale možná jo. No, oni možná v tom vidějí jako něco pro sebe. V rozhovoru pro Refresher Close Friends si říkal, že by si voněl mimo jiné jako vanilková vůně. Já vím, vanilka taky. Cukr. Řekl bys, že voníš nějak takhle? No jo, je. Když se to jako nedá tak koncentrovaný, tak je to docela vanilkový. Příjemný. A tak my ti přejeme všechno nejlepší ke dní učitelů.
Děkuju. Tak tohle byl Ventolinův křest s refresherem, měl to vyprodaný, takže určitě ví, jak dělat showbiz a jestli vy chcete, abych já šel na nějakou další akci, děláte reportáž, tak prosím napište komentář, ať se nenudím.